Dobrý večer, zdravíme z besedy. My jsme se tady s Ondřejem už velmi těšili na klapku. Ondro, tak jak jsme si to připravovali, jak jsi se těšil na rozhovor? Na ten rozhovor s tebou? Těšil jsem se moc. A ty? Ty jsi věděl, že bude se mnou? Nevěděl, ale já jsem se tak obecně asi na rozhovory těším vždycky. Říkám si, že většinou to bude totiž ducha plná záležitost, sofistikovaná. A nepředpokládám, že by to mělo být jinak i teď. Že? Dnešní koncert tady v Plzni. Bude to takový trošku nostalgický večer, ale zase na druhou stranu si myslím, že trocha nostalgie nikoho nezabije. Teď ke šňůře koncertu Identity Tour. Zbývá vám už jenom poslední koncert. Vážně? Teda kromě dneška, že jo? Jo, tak to jo. V Praze? No, ano, pak máme ještě jeden vlastně pro rozhlas v Ostravě. A to bude taky takový jakoby odnož vlastně tady toho koncertu, ale ten bude mít jenom hodinu. Bude to přímý přenos do rozhlasu. Je tohle turné něčím výjimečný nebo speciální? Každý ten koncert je něčím výjimečný. Většinou mě teda napadne při každém koncertu hrát něco úplně jiného, takže tím se ty koncerty doslyšejí. Většinou je to samozřejmě vychází z publika. Podle toho, jak publikum reaguje, jak prostě cítím, že se jaká píseň třeba hodí a která nehodí a tak. Takže myslím si, že i tohle to turné, i díky tomu, že lidi sedí, což vlastně já jsem to udělal proto, protože po celou dobu vlastně mýho vystoupení já sedím a lidi stáli v předchozích verzích mýho koncertu, tak jsem si řekl, že to bude fér, když budou zase oni sedět a já občas stanu. Dokázal by si říct, jestli se radši věnuješ herectví, moderování nebo hudbě? Rozhodně bych to dokázal říct. Jo? No, takže čemu se věnuješ nejraději? Na tohle tu otázku jsem navíc už odpovídal několikrát. Já jsem tu hudbu vystudoval, já jsem tu muziku vlastně od malička musel dělat. Navíc jsem musel hrát na housle, což jsem jako nepokládal za nějak jako důležitý, samozřejmě, když jsem byl 6letý děcko. Nicméně jsem odkojený vlastně hudbou, takže hudba byla vždycky na prvním místě a bude. A cokoliv jsem popři tom dělal, tak to byla jenom obrovská skvělá šance, příležitost si vyzkoušet něco dalšího. Takže co se týče herectví, občas se něco namane, nějaký hezký nabídky, příležitosti, ale muzika je jasně na prvním místě. Ty jsi kromě samozřejmě jiného vystudoval i dirigentství. Věnuješ se tomu někdy? Málo. Většinou jenom malý party diriguju, když už potřebuji nějaký třeba jenom malý smyčce do písničky, tak si to diriguju sám, ale to nic není. Jako rozhodně bych se neodvážil dirigovat třeba Novosvětskou. Na to fakt nemám. Chtěl bys něco vzkázat tvým plzeňským fanouškům? No vždycky, když mám možnost něco vzkázat mým plzeňským fanouškům, tak to samozřejmě velice rád využiju. Mějte se krásně, milujte se a mějte nádherný život. A jo, a popři tom, když zrovna budete mít čas a chuť, tak si můžete poslechnout nějakou moji písničku. Thank you.
Ahoj, všechny vás srdečně zvu na vyhlášení ankety Žebřík, která se bude konat 13. března v Plzni. A při té příležitosti uslyšíte i pár mých písní z alba Identity. Halo, halo. Slyšíte mě, ale nevidíte, co? Protože já jsem tady. Užívám si krásy opuštěné besedy a vy se těšte na příští díl repráku. Čau.